Ještě dej ten double ze předu a chvíli ho podrž. Sem, až na tebe to slunce, když tak, kde? A teď dej teda nějaký pózy, co máš pod tím? No, takový hodně úzký trenky právě. No. Já se už tak můžu vyhrnout. Tak to vyhrnout, no. Ať kvůli nemáš ty nohy špatný, víš. A jdi takhle trošku, jo, aby na tebe šlo to. Jo, super, super. Teď to dáme trošku z dálky a pak dáme jedno